Ahoj tady lidi, vítám vás znova u dnešního videa. Dneska tu jsem znova s Urbičem. A dneska tu hrajeme znova Brawl Stars. Druhý díl. A dáme odběr. Zkusíme dát 1000 lajků na tohleto videu. A dejte taky odběr na Kakashi Mine. Kakashi Mine, to je totiž Urbičův kanál. A... Tak jdeme? Ano, jdeme na to, jdeme, dvíčka. Jestli chcete vidět další video s Urbičem, tak samozřejmě dejte na tohleto video 1000 lajků a dejte like a odběr, protože by se byl pak šťastný, by jsme dali třeba 5000. To je můj. Jo. Jo. Já se to stěším. Tak. Ber to. Jo. Tak, let's go. Keři. Tam to je rusák určitě. Jo, tady. O. Zdraj. Teďka tady jsou sami rusácové, mi přijde. Ty vole. Ej, 7+. Jako víte, že jsem v tom prvním partu, nebo jakoby v dílu jsem si koupil baze. A pak jsem si koupil ještě toho, jak se sakra jmenuje. Bell. Ale já si tentokrát vezmu... Já si vezmu Nikku, toho jsem ho nepoužíval. No tak máme aspoň Freddy Fazbear v týmu. Ježiš, proti nám hraje nějaký hot dog. Já si. Grumímer. Oh, sily. Ne! Dobré, kamo, ještě, že si neumřet. To by bylo unlucky totálně. Jo a dokonce budeme hrát i s Urbičem Boblox, nebo teda Roblox. A nebo i Fortnite. Kamo, on je to hrozný cheater. Co? Netrefil. Který je taky Fazbear. O, zabil se Spíra. Nice. Sparta je ti něco. Let's go. Let's go. Ježký Urbič! Počkej, já tu budeš tamhle tak. Tyva, proti nám je Edgar a Crow, tak na to si musíme dát pozor. Ale my nemusíme zabít, jestli je někdo zabil. Ale tak to je další kebabos. Tady. Berto. Další kebabos. Yeah, boy. A tady? Fajty uprostřed, ale kouk, já jim vyžeru.
Ahoj. Hezky. Freddy Fazbear. Ur. Ty vole. O. Kde ten krou? Tady. Borňa! Again? I'll play again. Let's go. Spar. Tisíc pohárků. Ty už si dal 1000 pohárků? Ještě ne, kámo. Kolik máš zatím teďka? Něco 600. Tak to potřebuješ tak 400 něco. Hej, to je kámo, to nejde, to je to skoro neúplný, to ne, jako. To beru, kámo, až se někdo zničí, tak já zdrav, ne, já umřím. Ur. Freddy Fazbear jde po mně. Jde po tebe K1, 2, 3. Ej jo. Kam u něho se hned narodil cápek? Kam nechce mě veď? Nespíš. A jsme třetí, to je dobrý místo. Já mám prostě tři. Super. Další? Ty varvarárka, tak co to je tohleto? Krosem se 13, jej! 16, krobatik, kolik mám? 208. Not bad. Not bad, no stress. Tak jo, tak. Vezmu si, hele, já si vezmu hotlýho záka. Jo, no. Let's go. Třeba pojdeme na to, Tak, let's go. Ur. Nice. Jste se zabil na stejno, reálně. Tam hodím hot wheels. Já ho zabil. Cheater. Jaký cheater, prosím tě. To vás ne. Ej. Tam to byl jinej. Tam Gaba zase vyhrá. Ty nemáš kebab. Hodím to na tebe, ty cápko, jedem. Ur, let's go. Play again. Hra. Tak. Cukrová vata. Vidíš, tady to vezmem. Tady to všem vyžerem. O! To já opřejel. Tobě. Pozor na sniperku. Let's go. Ur. Ty bro. Kam bacha. Ještě zára. Tady máš kebabé. I show speed jet. Tak, jdeme
Teda asi. Jdu tady vyžadokily! Kapa zase získám kill, že? Ano. Kde? Co? Jak umřel? Teď DL, Elko, jo, dejte GG s Alkama. GG s Alkama. Ej, 48. Ej, what? Tak. Kolik mám z těch chromaky nevidím? K? Mám 212. To je dobrý. Mám 236. Ty varo, já bych potřeboval jako hodně těch chromatik, nebo teda ne chromatik, ti. Jo, aby jsem odemknul max. Hra ani nezačala a Urbič už je říká, kdo je tady vyžral kily. Kdo chce dostat do Let's go. Nice. Pojď sem, Koko. Koko, babička Koko. Já, pojď. Jsou tady u mě. Ahoj. Pojď sem, kam jdeš? Říkám ti, kam jdeš? You coming to daddy? Já s tím mám 0 kilama. A ten já s tím mám 8 kilama. Ale aspoň jsme vyhráli, to je to jediný, to ti řeknu. Vítám tě, cizinče, mojme. Kam tu dáda? Tak, já jdu dát. Tam jdu dát tu dráhu. U mě tady vyšla ty boxy. Hej mor, pravý Spider-Man. Hej more, pravý Spider-Man. Let's go. Oh, potřebuji jako mi pomoct. Jsem skoro mrtvej, dámy a pánové, jsem skoro mrtvej, to je dobrá. Ty reálně killíš. Já hypem, no. Hype. Timon je hype. Teda co? Timon je nahypovaný. Aspoň nějaký kill. 4 killy a já mám jedno. Come on. Jsou Freddy Fazbear. Freddy Fazbear.
Freddy Fazbear horror. Freddy Fazbear horror. Nespíme zabít. Dobře, ale ty vole, já měl 57 HP. Nejlepší. Let's go. Jo. Pojďte se play again. Okay. A pak jdeme do lobby a dám si jinýho brodlera. Ne, počkej, dáme. Freddy. Odsem ty mortisy! Los pingüinos en la banga mascar. Hej, ty prostě hraješ v navko a teďka ten phone guy řekne Los pingüinos. Hej, dáme potom ještě jednu, protože já dostanu rank up. Nice. Rank jedy jako. That? U mě Frank. Nice, dobře. Ur. Ur. Jo, let's go. Počkej, já si tě dám na hlas, protože jsem mě tě neslyšel. Imagine order. Zdraj. Aj. Bylo velice špatné. Ne, a já dostanu 2 minus. Já jsem taky 2 minus. To kolik jsem dostal? Ale ok. I will take it. Tak tentokrát si vezmu třeba bítu, jsem si dlouho nebral jako třeba. Já tady nehraju s nikým jiným než Sherry, Trdím a Mac. Jo, ty jsi nějaký odepknul, jo? Jo. Yeah. Na Shellinu máš 14 rank, na Mega máš 13, na Strange máš 11. Ano. Tak, kudy se na moje, ty mám jakoby vyrankovaný jako. Ne, já si vezmu Riko. Beru si Riko. Si beru Riko, rábí a párvy. Oh, kočiče to či skary, a nuší ty rybro, no nejtěl do šitu, a umí a kutla. Kočiče to ty skary, a nuší ty si pro, ma la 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 či to, mi je mado nejdy.
A u mě dubla, chodí čo do tiskáry. A u mě to zatopává, a to zatopává, a to zatopává. A u mě chodí čo do tiskáry. Tak pojď. Let's go, jdeme na to. Riko, Riko, Riko. Oh, oh. Se těším, až se vyspím. Zítra nemusím stávat, když zítra není škola. Jupi. Jupi. Po 100 letech už konečně najdu do školy. Jupi. A já umírám. A já umírám, jupi. Já jsem se vzbudil v backrooms. Jaha, jo. Hej, to je Ukrajinec. Ukrajinec? Ukrajinci. Je Ukrajinec, to je. To je Edgar, Edgar. Co? Posob ty, Edgar. No kam jdeš? Kam jdeš? Ti říkám, kam jdeš? Tak pojď, Zygmundová. Ne, pojď, šink, šinkni ho. Nice. Jaká šinkni ho, šink. O, dobře, dobře. Mě dole, dole. Tamhle. Je v zóně. Tlačo. Nebo já se rozpadnu. Dobrý. No. Vůbec se tam neblátím něco. Welcome to the surface. Beru si broka. A všechny zbombím. Protože jsem furt v tom, jo, veře. What? Cože? What the fuck? Já jsem tam bouzl nějaký velký ten a on se to bez většího. What is he doing? He's using aimbot, what? Jo, tak to ukončíme už. Příště dáme další. A jděte se klásně. A... Hezký víkend, jděte se. Star. Jo, star. Azar.